Berry, do zápasu jsme vstoupili hodně aktivně, řekl bych, že do poloviny první třetiny jsme byli i aktivnější než Plzeň, byl z toho i úvodní gol, ale potom vždycky Plzeň rychle dotáhla. Hovořilo to o její aktivitě, nebo zase si spíš vyčítáme ty chyby? No, jak říkáš, začátek jsme měli dobrý, škoda, že jsme tam nedali nějaký ten gól navíc a Plzeň má výborný tým, takže pak vlastně oni se dostali do zápasu, jsme tam udělali dva fauly, jeden a já jsem to pak vyhodil, že jo, na tribunu, ale šestý tam góla nedali, ale trošku vám to pomůže ta přesilovka, takže je škoda, ale nemyslím si, myslím si, že to první třetinu jsme byli lepším týmem. Jaká byla atmosféra po druhé třetině, protože to jsme nedali velkou šanci, Plzeň naopak z breaku gól dala, vedla 3-2, takže do třetí třetiny se zase šlo s gólovým mankem, tak jak to probíhalo třeba v kabině po druhé třetině a s čím se šli do té třetí? No, že jsme s tím, do té třetí jsme šli s tím, aby jsme dali gól, aby jsme minimálně udělali nějaký bod, to byl jasný cíl. A říkali jsme si, že musíme hrát furt aktivně a že když proměníme ty šance, že minimálně dorovnáme. My jsme si říkali, že možná je pro nás paradoxně lepší ve třetí třetině, že prohráváme, protože už se ukázalo, že když vedem, tak jsme možná pod větším tlakem, než když právě dotahujem, tak jak to vnímáte třeba vy? Jo, tak to já nevím, jako my se snažíme prostě hrát furt na 120%, než to možná občas tak nevypadá, nebo prostě tam děláme možná nějaký chyby z té přemotivovanosti, že všichni víme, o co hrajeme, ani do tu chybu udělat nechce, to se prostě stává a to nevím, jestli se nám hraje jakoby líp, když prohráváme, ale my jsme v té sezóně moc zápasů vlastně nevedli, takže... Musíme být upřímní, pro nás každý bod dobrý, dneska teda sice prohra z Plzní, ale aspoň s jedním bodem, tak je to aspoň částečná radost ze zisku toho bodu i s ohledem na ten průběh. Tak radost, no tak chtěli bychom 3 body, že jo, ale jak říkáš, každý bod dobrý v týdni, to bude to vyrovnaný do konce, jako nevím, kolik máme náskok, asi 8 bodů, máme stejně zápasů. 8 bodů dobrých, ale je šíleně zápasů ještě před náma, takže my bereme každý bod, když to mrzí, že třeba nejsou 3, ale když budeme bodovat každý zápas, tak to bude v pohodě. Na závěr ty konkrétně, byl si tím, kdo nám ten bod zařídil vyrovnávající brankou, byla tam vidět velká euforie, tak byla o to větší, že to bylo proti Plzni, kde si vyrůstal, kde vlastně žiješ, tak je to asi trošku jiný pro tebe, tak byla ta radost o to větší? Ne, asi ne, já jsem rád, že jsem ta euforie byla kvůli tomu, že jsem dal gól a srovnal jsem jakoby ten zápas, že díky tomu jsme jako my srovnali a že nám to pomohlo, ale mě bylo jedno, jestli to bylo z Plzní nebo s někým jiným, já tam mám pár hodně dobrých, jednoho z nejlepšího kamarádu, že jo, ale to je úplně jedno, jako to já to jako neřeším, já jsem v Plzni dlouho nehrál, takže to je úplně jedno. Poslední věc na závěr, v úterý jsme měli hrát v Boleslavi, ale bohužel pandemická situace, plány změnila, hrát se nebude, tak jak to prospěje nám, protože teďko ten zápasový program byl hodně náročný, vyjde ta pauza, která je teď navíc vhod na pátek, abyste si víc odpočinuli na další zápas, nebo naopak byste brali ten zápas, aby se hrál, abyste byli v tom zápasovém tempu pořád? To je asi individuální. Já osobně bych radši hrál. Já mám radši, když se hraje takhle často, tak je to myslím si naprosto většina hráčů to má radši, než se vždycky trénuje, jako máme další zápas až pátek, takže máme celý ten tréninky a budeme to hladit asi na ten pátek. Kdybychom hráli to úterý, tak si myslím, že 95% hráčů by nám řeklo, že by radši hrálo. Takže ani s tím neuděláme, taková situace je to pro všechny stejný. Takže my se musíme připravit na pátek a s tou Boleslaví to dohráme někde jindy.